Takže se ještě podíváme do 2. list Korinským, 4. kapitola, 18. verš a pak se budu za vás modlit, takže 2. list Korinským. Haleluja, Otče, já jsem ti tak vděčná za tvé slovo, za světlo, které ty nám dáváš, Bože. Haleluja. Takže pokud nemáš Bibli, určitě si ji pořiď, aby Bůh mohl k tobě mluvit. Nehledej někde ve vizích a ve snech, ale hledej v Božím slově, protože Boží slovo ti bude ukazovat pravdu. Haleluja. Takže 2. list Korinským, 4. kapitola, 18. verš nám říká. Nám, kteří nehledíme k viditelnému, nýbrž k neviditelnému. Viditelné je dočasné a neviditelné však věcné. Haleluja. Takže my nehledíme k viditelnému, ale neviditelnému. Amen. Neviditelné vidíš do oblasti ducha. Nemáme se dívat na viditelné, protože ty jsou dočasné. Kdežto neviditelné jsou věčné. Amen. Mnozí lidé se dívají na viditelné věci a pak skončili. Haleluja. Měli různé výmluvy, dívali se na viditelné věci a nakonec selhali a nakonec skončili. A pak ta cesta nazpátek není vůbec jednoduchá a mnozí si něčím museli projít. To je další věc. Takže radši se pokoř před Bohem a nechej prostě Boha, aby k tobě mluvil skrze Boží slovo a ukazoval ti světlo. Haleluja, protože tak se sám vyvaruješ prostě různým věcím, který pak přichází, když se dostaneš do spoury a jdeš proti Bohu, proti Božímu slovu. Já vím, že mnozí lidé si to ani neuvědomují, ale prostě tak to je. Tělesné věci nemůžou prostě se spojit s duchovníma věcma a přináší svoje ovoce. Frustrace, pokud to děláš tělesně, to frustrace, si vyčerpaný. Ale pokud to děláš pod Božím vedením, je to pokoj. Amen. Vždycky je to, projevuje se pokojem Ducha Svatého. Amen. Já když teďka vám kážu Boží slovo, mám pokoj. Nemám nepokoj, vůbec žádnou nervozitu, nic. Chvála Bohu. Chvála Pánu. Amen. Takže Bůh je moc dobrý. Haleluja. Otče, já ti děkuji za každou, který dneska sledoval tento záznam. Já ti děkuji, že k nám promlouváš, že nás velmi miluješ. A to, že nás miluješ, tak nás i káráš, skrze Boží slovo napomínáš. Haleluja. Ukazuješ nám pravdu, Pane, aby jsme žili v té pravdě. Já se modlím, Otče, ve jménu Ježíš, aby si pokračoval v životě každého člověka. Modlím se, Otče, za ty, který nejsou v Božím slově, aby si jim odpustil, aby si je očistil. Jestli jste nečetli Boží slovo, nestudovali a nečinili, čiňte pokání právě teď a můžete se mnou opakovat. Dráhý Ježíši, já tě prosím, abys mě odpustil, že jsem nečetl Boží slovo, že jsem nenásledoval Boží slovo. Odpust mi a očisti mě svou svatou krví a dej mi milost, abych tě následoval, abych Boží slovo studoval, přemýšlel Boží slovo a činil Boží slovo. Děkuji ti za to, že mi dáváš tuto touhu, že mi zjevuješ pravdu skrze své slovo a světlo. A modlím se, Otče, ve jménu Ježíš, aby si každému, Bože, ukázal tu pravdu skrze Boží slovo. Jestliže se vystavili nějaké lži a přijali nějakou lež, Otče, já se modlím ve jménu Ježíš, aby teď právě tvé slovo, Pane, zasvítilo do té oblasti. Já ti děkuji ve jménu Ježíše Krista. Haleluja, že žádný člověk dneska nezůstane v nevědomosti a ve tmě. Já ti děkuji, Duchu Svatý, že k němu budeš mluvit skrze Boží slova a zjevíš jim pravdu do každé situace. Modlím se, Otče, aby byli ve správný čas, na správném místě a se správnými lidmi. Haleluja. Děkuji ti, Otče, že jsi dneska uzdravoval, osvobozoval, dával si naději, že lidé s radostí přijmuli slovo a přinesli to změnu do jejich životu. A já se modlím, Otče, aby se vždycky dívali lidé na sebe z pozice Bible a Božího slova, kdo jsou v Kristu. Modlím se, Duchu Svatý, a prosím tě, aby jsi jim vysvětloval, kdo jsou, haleluja, že jsou nové stvoření. Děkuji ti za to, Bože, že oni přináší trvalé ovoce do tvého království. A modlím se ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Takže
Vždycky se dívej na Boží slovo, protože Boží slovo je pro tebe svící lampou a ukazuje ti to světlo. A nech Ducha Svatého ti vysvětlí Boží slovo, nevykládej si to myslí. A pokud máš sen a vizi, modli se, ať Bůh ti to potvrdí skrze slovo. A navíc ústy dvou, tří svědků bude potvrzena každá výpověď. Haleluja. Takže Bůh vám moc a moc žehnej, děkuju vám za pozornost. Pokud byste chtěli sledovat pravidelně živá vysílání každý den, tak můžete i na Facebooku, kdy kážu na to stejné téma, ale že Duch Svatý je prostě jiný, originální, tak pokaždé je to jiné. Takže se nebojte, že to bude úplně stejné. Můžete prostě poslouchat kázání na Facebooku. Chvála Bohu, že se zvyšují počty, který to sledují. Takže chvála Bohu za to, jenom se naplňuje ta vize, kterou mě Bůh ukázal. Takže Bůh vám moc a moc požehnej. Haleluja. Takže můžete tam sledovat živá vysílání každý den, buď to živě, anebo ze záznamu. A profil se jmenuje Živá vysílání. Každý den pomlčka pastor Svatava Veverková. Takže to už je pro dnešek všechno. Bůh vám žehnej, mějte krásný zbytek dne a požehnanou dobrou noc. A zítra se zase na vás těším. Naschledanou.